Byla to kamarádka. Kdo to byl? Když na to nepřijdou, tak toho jejího vraha najdu sám. Des Flynn, 20 let byl oporou policejního sboru. Desmond miloval život. Udělal to jinak. Sarah, je mi to moc líto. Za jeden případ se Zelenáč naučí všechno, co Flynn umí. A od té doby, co se mi staly ty divné příhody, mám pocit, že to nějak souvisí s vaším manželem. Ve vašem těle jsou, pane Warner, dvě duše. Vaše a duše Desmonda Flynna. Když jste byl mezi životem a smrtí, tak jeho duše vstoupila do vašeho těla. Jak dlouho bude uvnitř mě? Navždy. Jedině, že by došlo k objasnění smrti. Co chceš? Rád bych vám položil několik otázek týkajících se smrti policie. Zavolejte mému advokátovi. A najednou jsem měl z ničeho nic divný pocit. Říkal jsem ti přece! Dělám různé věci. Ale nejsem to já. Desmond je vždycky s vámi. To je porušení přímého rozkazu. Vím to, pane, ale našel jsem někoho, kdo o té vraždě ví. Nezajímá mě to, jestli chytnete Jimmyho... Je to policajt, vraždí policajt. Vydáváme zatykač na policistu Warnera. Jeho životní síla. Jason Gatrick, Kim Delaney, Gary Hudson, Cindy Paz a Lyman Vaughan. Stát, ohrujte zbraň! Síla. Uvidíte na videokazetách společnosti Intersonic.